OK ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska vás vítam po dlhej dobe pri ďalšom YouTube. Každopádne konečne nové video a dneska YouTube opäť na Fiziho. Keďže pred pár dňami vydal tento úžasný skvost, na ktorý sa dneska kúkneme. 3 veci. Veselé Vianoce. Dúfam, že si toto video užijete, lebo som rád, že som sa konečne dokopal k nejakému urobiť. Dajte odber. Díky. Pro dnešní video jsem si pozval jebáka advokáta. opravdového kouzelníka, který klukům pořádně zamotá hlavu. Takže si chceš vidět ty nejlepší kouzelnické triky, tak se pořádně posaď. To by mělo jít snadno. Čau! Já jsem mnou Fizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, jak můžete vidět, tak dneska je tady se mnou Dimitri. který byl dokonce i v Československo má talent. Něco málo jsem si připravil, uvidíme, jak to půjde. No, tak to jsme v prdeli. Takže lidi, běžte do... What the strong message! Tak jo, my to nebudeme okecávat. Zrázrak. A pojďme kluky rovnou kouzelnicky vyprinkovat. Bohužel ano. Don't do drugs. Připravil jsem si, prosím tě. Špůrky. No, máš rád? Špůrky. No, docela jo. Hrál jsi někdy? Windows Media. Taky jsem hrál. Zahrajeme si takovou hru. Budeme k tomu potřebovat krabičku od zápalek. Však on mohl lidi pozabíjať. Jo? Necháme jich zatím tady takhle na stole. Mám tady karty. Teď bude na tobě, hele, dotkni se jedné karty. Tudle. Co to je za kartu? Co? Co to je za... Máme? Pamatujte. Jistě. Jakou Pamatuju kartu? si to. 10 seconds later. Co to je za kartu? Důležitý úkol je to, že my s tou kartou něco provedeme. Oh no. Uděláme tohleto. Když uslyšíš, že ji trhám, tak se to děje, jo? To není možné. Ten roh necháme zmizet. Kam si to A dal? ten roh přecestuje sem. Do bordelu. Když se podíváme, tak Jsi dobrý. přesně ten roh, Zkus, jestli sedí na tu kartu. kterou se Posrát. Zkusíme. vybral. Shit. A je Mně to sedí, lidi. Wow. Tak tohle bylo fakt. I will find you. Je to moc dobrý. Super. kouzlo. Děkujeme. Please help me. Tak výborně. Máme tady další. Hovna. Bude trošku speciální, bude to kouzlo, kde budu klukům myšlenky. Jenom mě omluvte, mám trošku rýmu. Démony. Uj, co? Mrdáti. Dejme tomu, že ten míček necháme zase zmizet. Jo? Tak jo, jdeme na to. Máme tady 3 věci. Diváci, divačky a divoženky. To jsou karty. Oh, what are you talking about, man? Ty budou pro Humiho. Čurňo bachrata. Pak tady máme křídu. Ta bude pro všechny. Máme tady tabulku, kde je 6 políček. Když se podíváme, tak všechny políčka jsou zatím prázdný. No jo. Jo? Jdeme na to. Kluci, jste připravený? Cože? Jste připravený? Jo. Já vám teď budu číst myšlenky. Začneme Humi s tebou. Máme tady balíček karet, jsou to symboly, kolečko, hvězdička, plusko. 10 eur. Poprosím tě, řekni mi někde stop, je to jedno. Stop. Hello. Výborně, hele, vezmi si takovou tu kartu, nekoukej na ní. Nekoukám. Výborně, jdeme na tebe. Já teď zkusím uhodnout. Jsem to osrál. Jo? Jo? Výborně. Jo. Mysli si v hlavě jakýkoliv písmeno. Dobře. Jo? Já si teď zkusím napsat svoji předpověď. Tak, výborně. Super. Já nějaký písmenko mám, to zakraju. A teď napiš svoje písmenko tady dolů. Kluci, taky nekoukejte. Shut the fuck up. A teď se na to stejně všichni podíváme. Zmrdejčo. Krysa, vole, z paneláku. Jo? Co já vím. Klidně to můžeš ukázat. Co pak je to za písmeno? Je to B. Je to... Víťo? Tady jsem. Jdeme na tebe. Tvůj úkol bude si myslet jakékoliv číslo. I want to die. Mysli si ho jenom v hlavě. What is going on inside their head? Troška tomu nechápem. Máš nějaký číslo? Jo. Tak já si sem jedno číslo taky napíšu. A přikryju to takhle tou klapkou, aby to nebylo vidět. Pro některé obzvlášť natvrdlé novináře. Poprosím tě, napiš mi dolů svoje číslo. 6,5. To je něco neuvěřitelného. Není normální. Máme tam číslo 2. 9.
Poslední věc, vrátíme se k tobě na začátek. Okay. Kde jsi vybral nějaký ten symbol. Ty sám zatím ještě nevíš, co to může být. Ještě se na něj nedívej, aby jsme nevěděli, co tam je. Já zkusím teďkon kouzelnicky vyprinkovat. Try me, bitch. Teď tě poprosím. Můžeš se podívat na svůj symbol. Tak, otoč to normálně, ukaž to všem. Všichni se podíváme. Količku, to je jakoby jednička. Down astronomically, man. Nakreslíme sem to kolečko dolů. A teď kluci se na to podíváme. Jak to bolí hlava z toho úplně. Výborně, Humi. Máme tady další kouzlo. Exciting. Tak jdem na to. Velmi mu fandia. Jsi připravený? Čo? Máme tady skořápky. Hrál jsi někdy skořápky? Radšej víno pijem, ne? Tak ty hrát nebudeme. Zahrajeme si trošku jinou hru. Máme tady To je lepí. 3 kalíšky a 2 kuličky. To je málo. Já takhle postavím jeden pohárek, dám na to 1 kuličku Ještě jednou. a uděláme to, že vlastně to takhle přikryju. Jo, ty víš, že tady nahoře, že jo, pod tady tím pohárkem, jo. takhle. Takhle teď, hele, prosím tě, foukni na to. Výborně. A teď uvidíš, že ta kulička propadne. Co jsi to udělal? Však to je kaskáger, keby bol. Zkusíme to ještě jednou, jo? Sleduj. Jo. Kulička oči. Foukni. Výborně. Co? Jak to dělá? Je to hodně zajímavý, že jo? Nine. Ono to jde pokročit ještě dál. Vezmeme tady 1 kuličku. Dáme ji také nahoru. Nemáš. John C. Are you sure about? Dávej pozor. Foukni. A ona takhle. Co? Ne. Uděláme to ještě takhle. To mi hlava nebere. Aby toho nebylo málo, uděláme tohle. Vezmu 1, takovou větší, dám ji takhle sem. Foukni. A objevíš. Co? Tak tohle je fakt hustý. Ty what? Já jsem v šoku. Neuvěřitelné. Máme tady další budeme potřebovat Barvička. Jo. Budeme potřebovat domču. Domčo? Já se bojím. Bude to kouzlo, jednoduchý kouzlo. Určitě. S takovýmhle fixem. To si bude malovat. Malovat si bohužel nebudem. Leda, že bychom Fizimu počmárali tady schody. Co? Položím ten fix takhle tady na ten schod, jo? Takhle ho tak nějak vybalancujeme. The next day. Perfekt. Poprosím tě, dej ruce takhle pod tu fixu. Jo. A teď jenom koukej, sleduj, vidíš. Magic. Dobro. Použijeme magickou sílu. Jdeme na to. Sledujte to. Teď už vidíš, jak se možná malinko hejbe. Jistě. Trošku se pohla. Oh my god! Jak jsi to udělal? To bylo fakt super! To je kouzelnické tajemství. Kluci za chvilku přijdou. Mnoho kouzelníků vlastně ví, že se nechají ovládat předměty. Ale málo kdo ví, že se nechají taky ovládat lidi. No pojďte kluci, teď zažijete opravdový. My budeš bohužel ty. Proč já? Proč ne Domča? Bohužel. Stoupí si sem takhle. A já to budu točit? Abych to i doporučoval, Jo. protože Humi za chvilku neuvidí, co se vlastně tady celou dobu bude dít. Bude mít na hlavě tuhletu pásku přes oči. Když já nic neuvidím. Budu se tě dotýkat a podle toho, na jaký straně se tě dotknu, buď levá nebo pravá, zvedneš levou nebo pravou ruku. Jo. Jdeme rovnou na to. Tak jo, To jsem fakt zvědavý. jdeme na to. Výborně. Skvělé. No. Wow. To jsem zvědavý, co z toho bude. Cože? Co? Nechápu. No teda. Co se stalo? Tak jo, máme tady další kouzlo. Humi, koukám, že už jsi z toho docela skleslej. To jo, už mám takovouhle hlavu. Damn. Doufám, že už to brzo skončí. Protože jsem zatím nic nepochopil. Všetko nemůžeme vědět. To nevadí, mám tady ještě pro tebe jedno speciální kouzlo. Budeme potřebovat tyto nůžky. Podříž mi je, prosím tě. Určitě. Takže tady máme ještě jeden takovýhle provaz. Jo? Podívej se na ten provaz. Jo. Obyčejný provaz. Obyčejný provaz. Výborně. Zahrajeme si takovou hru s provazem. Já takhle dám ten provaz do ruky a když se podíváš, máme tady 2 konce. Co se stane vlastně, když ukážu sem, co máme tady? Maria. Výborně. Co se stane, když já ten prostředek, budou 2 ty provazy, správně. A když se na to koukneme, mělo by to být tak nějak stejně dlouhý. Moc jsme to nevychytali. Budu potřebovat, abys mi to zastřihnul. Jo.
Tak, perfektní, úplně skvělá práce. Tak, no a teď ho zkusíme ten provaz spojit. To nedáš. Myslíš si, že ho nedokážu zase dát dohromady? To nemůžeš udělat prostě. Ne? Ten provaz je úplně celý. No dobře, ale tady jsi to svázal, OK, takhle jo, ale aby byl v pohodě, to nedokážeš. Jo, takhle, je to jednoduché. Pomůžeš mi s tím? No, výborně, hele. Final round. Nastav takhle ruku, takhle ti budu obmotávat ten provaz takhle do ruky, jo, a prosím tě, řádně to drž pevně. Dávej pozor, hele. A já ten úzel takhle odsaď vyndám. Zkus se podívat na ten provaz, jestli je v pořádku. Ale nebude v pořádku, to je normálně, aby byl v pořádku. Takhle si to chtěl? Takhle si chtěl, ten provaz, aby byl? No, to není normální tohleto už. Satan ďábel chce všetkých ľudí zabiť. Je to tak? Já už tohle nedávám. Ty dobrý, mě to hlava nebere, ty. Dobře, já už tě nebudu dál trápit. Jo, hele, já jdu radši. Microphone muted. Tak jo lidi, a všechny dnešní kouzla jsou už u konce. Děkuju. Tak jo. OK ľudia, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa páčilo, like, odber, koment. Konečne ďalšie video, není možné. A snad sa uvidíme u nejakého ďalšieho videa. Zatiaľ peace, be good people, happy Christmas.